Tak, a kdo umí horovat? Kdo umí básničku? Tak a ty konečně Beďa, umí koledou? Tak si tam vem. Taky si vem vajíčko jedno. Tak a do kešičku. Jo, Beďa ne? Beďo. Pojď hagging, hagging, říkat. Pojď taky mě vyšupat, pojď. Pojď, pojď. Nes... Pojď. No. Tak říkej, hagi, hagi. Jak se to říká? Do provody dejte vajíčko malovaný, jo? Ne, tak běž dál. Tak čau, kucí. Opatrně. Čau. Slibovali, že má být hezky a nějakým to nevychází. Není vůbec. Když se řeknu dopředu, tak je to úplně obrátka. Jedno stačí. Tak, děkuji. To je parta. Tak jo, tak děkujeme. Děkujeme, nashledanou.